Ahoj! Teď jsme vám právě popsali, co budeme dělat. Tak nestrácejme čas a jdeme na... Dobrý den. Můžu se vás zeptat na pár otázek z dějepisu? Ano, můžeš. Jak se živili pravěcí lidé? Tak pravěcí lidé se asi hlavně živili sběrem a Co je to sfinga? sfinga je bájné zvíře, objevuje se hlavně v Egyptě a je to kombinace lva a má řád lví a hlavu člověka. A k čemu sloužily ty sfingy? K čemu sloužily? No, podle mě to nevím úplně přesně, typu, že třeba byli strážci. Chránili ty pyramidy. A třetí otázka. Jaké zvíře bylo na Krétě posvátné? Za To prvý byl- kráva, za druhý býk nebo a za třetí pes? Určitě to byl býk, protože znám báji o Ariadně a červený tam Minotaurus na Krétě, to je jasný. Tak děkuji, že jste nám odpověděla na otázky. Není za co, a já děkuji. Nashledanou. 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 Dobrý den. Dobrý den. Mohla bych vám položit pár otázek z dějepisu? Co to, jestli to budu vědět? Co je to sfinga? Sfinga je v podstatě pyramida nebo útvar ve tvaru lva, lice a je to strážce v podstatě hrobu faraonů. Správně. Jak se živili pravěcí lidé? Ano. Lovili. A sbírali ještě? Jakoby Lovci a sběrači, no. No. Správně. A jaké zvíře bylo na Krétě posvátné? Můžu vám dát když tak Určitě. vybrat. Určitě. Za A kráva, Ne. za B býk, za C pes. Ne. Je to vůbec netuším. Střídám. Já vám trošku poradím. Říkalo se, že se skáče přes, tak buď krávu nebo býka nebo psa. Skáče se přes to. No, oni skákali jakoby přes... Tak dáme býka, Měli třeba to takový bude ty- špatně. Jo, správně. Tak děkuji vám. Tak to je všechno. Ano, Tak jo, to je tak všechno. děkuji taky. Děkuju, Nashledanou. nashledanou. Dobrý den, mohla bych vám položit pár otázek z dějepisu? No, můžete to zkusit. Tak první, jak se jmenoval jeden z nejvýznamnějších panovníků v Egyptě? No, viděla jsem film, movie, Aha. a tam to byl Tutanchamon, ale nic jako jiného jako... Správně. Jo? Aha. Druhá, jak se nazývá soška, která se našla ve Věstonici? Věstonická Venuše? Třetí, vyjmenujte alespoň 3 řecké bohy. Tak, Afrodita, ta byla bohyně lásky, pak tam byl Zeus, to byl vlastně bůh všech bohů, že jo? No. Pak tam byl Hades, Ares, říkala jste 3? Aha, 3. Taky A mohla byste nám jenom říct o Ares, tak to byl bůh čeho? Ares byl bůh války. Jo, bůh války. Dobře. A jako bonusovou otázku, jak se říká Zeus v druhém pádě? Zeus od Dia. Správně. Tak děkuju vám, že jste nám zodpověděla otázky. Nashledanou. Naschledanou.